Tak ahoj, já vás zdravím do dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nové. Dneska budeme hrát hru LEGO Avengers. Každý z nás si stálo to asi 106 korun digitální verze. Já mám rád krabičky, ale LEGO hry už nejsou v krabičkách. Je to spíš digitálně. Tak, je to všechno to bude asi na stejný brdo. Já jsem to ještě nehrál, samozřejmě ty Avengers, já ještě hru Harry Pottera. A pak se pustím do Avengerů. Avengery mám rád, LEGO hry mě poslední dobou fakt bavijou. Taková oddychovka. No zkusíme. Já jsem to ještě nehrál, ale... Ani nevím, jestli tam mluví. Jako je to anglicky, ale nevím, jestli tam mluví, nebo... Jo, tak mluví. This is not a drill. We are under attack. Hawkeye, Thor. Loki said there must be here. Stryker couldn't mount his defense without it. This is Maria Hill to all Avengers. Advance to the fortress. We've confirmed Strucker is inside. Stop the Avengers! Forget them! Okay. We're okay, right? Black Widow. To dostat, hlavně jak se to vládá, no ale samozřejmě. Tohle můžu vzít? Nebo ne? Tak půjdeme dál, nebudeme to... Aha! Nebudeme to nějak zdržovat. Jak se tohleto... Jo, takhle, aha. Jo, tady můžu. Co je to Ačko? No, to nevadí. Tím se zde viditelní. Dobře. No,
to je více méně stejný chod, ale... Sakra, já se nedostanu ani... No to nevadí. Co je tady tohleto? Ty vole, co je to Ačko furt? Kurva, že mám tam přijít? Asi jo. Kurva, já nevím. Tady tohle mám asi... Aha jo, takhle. Yeah, I think we lost the element of surprise. Somebody want to deal with that bunker? Thank you. Oh, they hit it with Halka. Quickly, now! Guys, stop. We gotta talk this through. Are you done, man, today, Let's get talk. Thank you.
tady Iron Man. Do you see a power source for that shield? Tam radši nechce skočit, jo. To bude ještě opuser. Jo, takhle. Takhle to je. Tak jo, tady to asi, jo, aha, ičme se zmíní. Tak jo, tohle by asi, jo, ičme se dostalo. Tohle byla ukázka té hry. Je to víceméně stejný jak ostatní LEGO hry, ale samozřejmě má to nějaký něco je tam nějaký ovládání je tam jiný, ale to bude v pohodě. Už se těším, až to budu hrát, no. Tak. Děkuju, že jste mě sledovali. Teď to ukončíme. Děkuju za like, sdílení a tak dále. Nic krásně a u příštího videa se vidíme. Tak jo, čau.